Takže čau lidi, já vás to vítám u dnešního dílu, budeme hrát Amnezii a budu rád, když si s váma můžu zahrát Amnezii, protože se u ní bojím. Takže se můžete těšit na velký faily. Budu se u toho docela bát, tak dám se tady tu custom story. Spustit. Jak jste si mohli všimnout, je ode mě, takže to, je to mixácek, asi mixácek, popravdě je gátý mixáček, ale poslední dobu spíš gát, ale a do... Tak bylo slyšet zombie, no ale nevadí. Fuj. Tak. Fuj. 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 Tam nepůjdu. Fuj. To byl humus. To byl pěkný humus. Nechce se mi moc k němu jít. Mu se na něj židli. Fuj. Je to docela humus. Já to řekl, budem se u toho jak sviň. Nejsem totiž na tu amnézii dělanej a jedu do něj. Oh shit. Co? Ty vole. Humáč. Nesmíš to vzdát. Vím, že to musím vzdát, no ale nevadí. Tak. Konec jsou takových kytek, ale že tam hromada mrtval. To nebudu, tam je totiž ulička s Brutem, já už to hrál. No, to je humus. Nechám to být už. Štokový centr. Tak to asi nepůjde. Dál jsem se nedostal. Ty vole, humáč. Mám z toho docela strach, hele.
Aspoň jedno custom store mít za sebou. Jsou kytky, no ale... Jo, tak jsme asi na konci. Jsem to nedělal, nebo já jsem to popravdě nedělal moc dlouhý. A chtěl jsem to ukázat, ale u toho se docela bojím. Jsem vlastně chtěl ukázat jenom, jak jsem to vlastně udělal. Je to zatím docela krátký, poslal jsem to kaskadéro, je spíš jako doplňovací custom story třeba k jinému a kdyby se stalo to, co jsem jako teď s White Knight, že skončila brzo. Ale jako musím přiznat pravdu, že když jsem věděl, co kde je, tak jsem z toho dostal málem mrtvici. A nakonec vám ukážu toho Bruta, který jsem měl na mysli. A ten je tam. A mu hned ukážu. Není ani jeden tady snad. Zatím je Brut. To je Brut, sakra. Ne? Ne. Tak už není asi. To bylo tím, že nás zabil asi ten první Brut. Každopádně tady takhle měl stát Brut a takhle vlastně pak vyběhnout, to tady bylo tady právě na zavření těch dveří. Ta blbost. Kdyby tam někdo vlez. Což tuším, že vlez. Určitě a... Tak, Stefano. Tady jsem jediný, co jsem nedodělal, byly ty dveře. Někde. Tady ty dveře jsem nedodělal, to je jediný, ale to bylo asi... Jako to jsem tady, než bych to udělal na schvál, ale... Jak můžete vidět, tak jsem prostě nedodělal texturu, že tady to je vidět. Jo. A tady už není. Já jsem právě, že nedodělal tu texturu. Nebo jsem s tím spíš hejbnul. Ale to nedošlo tak, jak to mělo dojít. To snad doufám nevadí. Je to moje první custom story a tak no. Tady nic v plánu nemělo být. To měla držet až to jen tak. To je ta z olova, nebo ze železa. To takhle zabrzdím ty dveře. No tady je skříň hned zatím. Jak můžete vidět, protože ty dveře se nedají otevřít. Tak. No a tady měl být ještě zombie, který taky zmizel. Jak se omlouvám, já jsem ještě pár věcí neviděl, ale myslím, že pan Kaskade to přežije. Určitě a jako doplňovací custom story to stačí bohatě podle mě. Jen tak jako ze srandy. Jako naleknutí do bohatě stačí. Jinak ještě vám ukážu menší sekret. Který... Kde je, ale popravdě jsem se fakt docela bál v tomhle custom story a humáč. Je to zřejmě malý custom story, jo, ale jste mohli vidět docela humus. Koukám, že tady to mám taky nedodělaný. Líkek prase. Ale nevadí, no. To ještě časem dodělám. Já jsem taky Pavlov, co jsem to udělal. Tady je lík. To je 100%, že já vím. Ale to říkám, to je lík. Se omlouvám, bohužel. Nedělal jsem to ještě celý, ale... To se musí časem podat. Nebo to se časem podá. Až udělám nějaký hodně lepší. Jo, chci ukázat ten easter egg, který jsem udělal. Tak jenom se takhle schválně typujte, co myslíte, že tady je záhadný item. Jestli záhadný, co je tady záhadný vlastně item? Nebo je věc, co je tady tak záhadně daná? Tohle ne, tohle tady je zamačknutý kamna dovnitř.
To je pravda, popravdě zahana věc toto. Paučina. Tady jde proč. Teď jste na ní, že jo? Teď jdu po ní. Ale teď? Hop. Fí, takhle můžeme vidět celý custom story ze spoda. Malý, ale činný. No nic, takže já se s vámi loučím a zatím mějte, ale ještě dám jedno custom story. Tady to custom story dám. Fuj. Jsem ještě nehrál. Od kámoše. Cihla. Hala. Hala, hala, hala. Ty vole! No, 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 no! Oh! Fuck! Hoj! Ty vole, ne. Co je? Fuck! Aha, taky. Halucinace, jo. Už nic není. Ty vole, taky humus. To dostanu mrtvice jednou. To jsou asi ukázky custom story, jak vypadají to. Taky kámošovo první custom story. Ty vole, takový humus tady v tom. Ty můžu popravdě, že jsem se lek tady toho zombíka, jsem nevěděl, že je halucinace, ty vole. Což to je právě, jsem se chtěl dostat na tu postel, právě že, ale jak jste mohli vidět, nedařilo se. No nic, no. Se s váma asi už rozloučím, že už ty amnezie moc splní zuby, takže se mějte zatím, čau, u dalšího videa.